Nechci vypadat, že rád mluvím, někdy mi to baví. Ale tady chci mluvit opravdu konkrétně věcně ke konkrétní expozici. Nacházíme se v Muzeu Jindřichova Hradecká. Nacházíme se v nové expozici, která je nazvaná Letecká bitva nad Jindřichem Hradeckém. Byla to expozice, která byla otevřena jako první z řady renovovaných nebo úplně nových expozic v našem muzeu. A to s tím, že byla otevřena na Den veteránů 11.11.2011. Důležitá věc je ta, že jsme přemýšleli, jaký hlavní exponát, protože vykopaných předmětů je poměrně dost. My jsme přemýšleli, co by mohlo být dominantním exponátem této expozice. Nakonec nám nahrálo štěstí paní Kárová jako pamětnice a hlavně práce našeho klubu ve spolupráci s Muzeem Jindřichova Hradecká, protože jsme v dubnu, Martine, stáhně to úplně prostě. Protože jsme v dubnu loňského roku zjistili, že u Otína nedaleko Jindřichova Hradce leží v zemi, neviděli jsme hluboko, německý Focke-Wulf z bitvy nad Jindřichem Hradeckem. Tvrdilo se podle pamětnice, že když spadl letoun do země, že byl vytažen částečně, utržen za kabinou a vlastně v země je motor a jenom několik málo součástek. Přemýšleli jsme o tom, kdy tady dělat archeologický výzkum, my jsme získali povolení, nakonec vycházel krásný datum, pátek 13. května. Byl to alibistický datum, protože jsme si říkali, když to vyjde a najdeme to, budeme tvrdit, že pátek 13. není smolný den, kdybychom letadlo nenašli, mohli bychom potvrdit, že pátek 13. je smolný den. Pro nás byl úspěšný, protože jsme v hloubce v rozmezí od 2 metrů zhruba do 5,5 metrů vykopali téměř celého Focke-Wulfa. Měli jsme k tomu jméno pilota, který se jmenoval Hubert Engst, byl od JG-300. Byl to letec, nebo stíhací pilot, který lítal na Focke-Wulfu, který ve spoluúčasti s Willy Reškem na Messerschmittu 109 sestřelili a vlastně zabili posádku B-24 preparátorů u Vlčic. Šlo o operaci z 24. srpna 1944, takže včera to bylo 68. výročí, kdy letěl americký svaz bombardovat chemické rafinérie v Kolíně a v Pardubicích, plus letiště v Pardubicích, německé letiště Luftwaffe. Odstartovali ráno 7:20, odletěli z Itálie, z Pantellerie a z oblasti Bari, odbombardovali, kdy se vraceli zpátky, v prostoru nad Hradeckém byla část poškozených letounů typu B-24 preparátorů napadená německými stíhači. Prokazatelně byly střeleny 3 lomy z Číměř a Vlčice. Pravděpodobně krvavý rybník, ale vypadá to, že ta mašina dostala zásah, ale na autopilota odletěla do Rakouska někam v Linci. To teprve hledáme. V následném souboji mezi americkými stíhači a německými stíhači bylo sestřeleno nad Hradeckem 11 německých stíhacích letounů typu Messerschmitt 109 a Focke-Wulf 190. A jedním z nich byl tento, co je tady, na který nás stojí. Když si budete procházet bitvu nad Hradcem, tak si můžete přečíst panely jednotlivých sestřelů, jaká byla operace, proč. Tady vlevo ode mě je figuríny, na které jsou originální obleky jako vojenská uniforma letní pilotní od jednoho amerického letce z bitvy. Vlevo dál ode mě je to pilotní uniforma německého stíhače Luftwaffe vzoru 44, včetně kuply. Za mnou vlevo je to rozbitý dům v Číměři. Je to jediná civilní oběť z bitvy nad Hradcem. A to s tím, že to byla Sofie Bémová, která žila ve vesničce Číměř, když začal vlastně opět, nebo odplata, musím tak říct, mezi Američany a Němci a došlo k zásahu jednoho amerického letounu, který padal do Číměře. Obyvatelé Číměře se báli, že padne do vesnice, což se i stalo. Lidé utíkali z vesnice se ukrýt do polí a Sofie Bémová jediná se vrátila do svého domku, číslo popisné 44, protože si tam zapomněla papíry, doklady a bála se, že kdyby jí schořely, že byly problémy s úřady. Když se vrátila do domu a vracela se zpátky, již chtěla vyběhnout z baráku ven, tak tlaková vlna od spadnuvšího motoru, který hořel, na ní schodil hořící vrata a ona pod nimi uhořela. Takže toto je nikoliv lepá padlá děva náhodně ležící u nás v muzeu, ale je to udělané diorama od kolegy Radka Nováka od nás klubu, který prodává knihy. Jak vidíte, jedinou civilní oběť z bitvy nad Hradcem Sofii Bémovou. Matku několika dětí, která zahynula 24. srpna 1944. Trošku paradoxem je, že 3 američtí letci, kteří zahynuli nad Číměří, byli pohřbeni nedaleko, asi 5 metrů na dohled v podstatě od Sofie Bémové. Takže to můžete vidět na tom panelu Číměř.
Jinak za mnou jsou pak exponáty především z toho stopaného letounu. Zajímavá věc je tady podvozková noha v délce 2,20 od Fogelwulfu. A já přestávám mluvit s tím, že poprosím kolegu Martina z muzea a ten vám pustí 5minutový krátký dokument natočený naším kolegou z klubu Alešem Hazukou, který hovoří, uvidíte celý průřez výzkumem Fogelwulfu u Hodína v loňském roce v květnu plus krásné konzervaci.